Vítám vás u dalšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Dnes vás vezmeme do biomedicínského centra na ukázku nového CTčka a podíváme se také na vrcholící přípravy oblíbeného reprezentačního plesu města Plzně. To ale není zdaleka všechno, tak pojďme začít. Město zavedlo od 1. ledna novinku, a to poplatek z pobytu. Ten nahrazuje dosavadní poplatek z ubytovací kapacity a za lázeňský a rekreační pobyt. Nový poplatek musí městu odvést každý, kdo na území krajské metropole poskytne někomu pobyt v délce do 60 dnů, bez ohledu na místo a účel. Poplatek se tak týká nejen hotelů a penzionů, ale odvádět jej budou muset také ti, kteří někoho ubytují za úplatu v bytě, chatě, chalupě nebo ateliéru. Rozhodující tak už není, zda daný objekt je nebo není kolaudován jako ubytovací zařízení. Sazba je stanovená na 21 korun za den a osobu. Výtěžek z poplatků město využije na další rozvoj cestovního ruchu. Biomedicínské centrum pro plzeňské mediky získalo nový tomograf za 15 milionů korun. Přístroj bude sloužit pro práci s experimentálními zvířaty, konkrétně prasaty domácími. Výzkumníci na nich budou moci pomocí nového CTčka sledovat zejména prokrvení orgánů při transplantaci jater. My tady máme výkonný přístroj, který je schopen monitorovat tak závažné stavy, jako je transplantace, transplantační pokusy, transplantace jater u prasete, což je nám vlastně nejbližší tvor. Využití přístroje při práci s přeštickými prasaty najde také Fakulta aplikovaných věd. Právě díky nim by její modely pomáhaly určit třeba to, který způsob operace je pro pacienta nejlepší. Modelujeme chování lidských tkání. K tomu, aby jsme toto dokázali modelovat s nějakým úspěšným výstupem, tak potřebujeme přesně vědět nějaké vstupní parametry. A právě tento přístroj, který jsme před chvílí viděli, tak umožňuje zjistit tyhle ty vstupní parametry. My se věnujeme i dlouhodobým pokusům, a to je třeba otázka sepsí, kdy musíme udržovat ta naše prasátka několik dní až týdnů v experimentu a zjišťujeme, jaký infekty mají vliv na jejich organismus a jak potom můžeme zase navrátit do původního stavu. Pro mě je to jasný důkaz toho, že naše město se významně posouvá mezi města, která jsou důležitá na mapě vědy, výzkumu a praktických inovací. A jestli je budoucnost našeho města něčem, tak to já jsem přesvědčen, že právě věda a výzkum. A vedle toho samozřejmě musím zcela lidsky obyčejně podotknout, že tato výzkumná zařízení, která možná teď vypadají tak abstraktně, fakticky v budoucnu budou sloužit k tomu, aby se mohly lépe léčit závažné nemoci. Magistrát města Plzně má další projekt šetrný k životnímu prostředí. Na střechu své budovy v Kotorovské ulici 162, kde sídlí registr vozidel a řidičů, nechal nainstalovat fotovoltaickou elektrárnu obsahující stovku solárních panelů. Jde o první magistrátní budovu s tímto zařízením. Pokud se čerpání energie ze slunce osvědčí, plánuje vedení města k této variantě výroby elektrické energie na spotřebu úřadů přistoupit i na svých dalších budovách. Kvůli pokračujícím pracím na opravě vodovodní a kanalizační sítě v Křimické ulici ve Skvrňanech bude od 20. ledna zcela uzavřena silnice 2/605 Křimická, a to v úseku ulic Jakuba Škardy Touškovská a Touškovská Sulislavská. Objízdná trasa pro vozidla do 7,5 tuny, autobusy MHD a veřejné linkové dopravy bude vedena obousměrně ulicí na okraji, kde budou v celém úseku vyblokována parkovací stání. Vozidla nad 7,5 tuny pojedou po obousměrné objízdné trase Vejprnická, Domažlická, kruhový objezd u Makra, západní obchvat Regensburská, Chebská, Křimická. Ve znamení úspěchů talentovaných Plzeňanů se letos ponese 16. reprezentační ples města Plzně, který se uskuteční v pátek 24. ledna od 20 hodin v Měšťanské besedě. Na návštěvníky čeká připomínka řady slavných osobností a plzeňských rodáků. A pokud ještě nemáte svůj lístek, je prý nejvyšší čas si pro vstupenku vyrazit. Chystáme ples ve znamení plzeňských talentů, takže si budeme připomínat ty nejvýznamnější a nejznámější plzeňské talenty. Chystáme zdravicí Jiřího Suchého, připomeneme si Karla Gota, připomeneme si významné plzeňské sportovce, takže určitě bude co zažít a samozřejmě, což proto je ples plesem, bude příležitost si krásně zatancovat.
Zbývají v prodeji poslední vstupenky na malý sál, kde zahraje Plzeň Queen Tribute Band, což je jedna z nejlepších revivalových kapel v České republice. A hlavní sál patří bumbandu Jiřího Dvořáka, který doprovodí například třeba i Martina Chodura, jenž ve svém repertoáru připomene plzeňské talenty Karla Gotta, Jiřího Suchého. Vzpomeneme si ale i na sportovní talenty formou vystoupení Plzeň Cheerleaders a hlavně celý ples uvede krásné předtančení v podání Petry Procházka-Parvoničové. Charakteristickým dekorativním prvkem plesu budou stuhy i květiny v městských barvách. Poslední lístky jsou k dostání v předprodeji vstupenek na náměstí Republiky 41 a také na www.plzeňskavstupenka.cz. Velkoplošná i menší výtvarná díla známého plzeňského malíře, grafika a ilustrátora Josefa Ladislava Jíchy jsou do 30. ledna k vidění v prvním patře plzeňské radnice. Zdejší expozice je součástí projektu Zrcadlení 85 J.L. Jícha, který vznikl u příležitosti 85. umělcových narozenin s hlavním cílem představit jeho celoživotní tvorbu. Výstavy se uskutečnily v řadě síní, kde byly k vidění obrazy, grafické listy, ex libris, tvorba pro plzeňský filmový festival finále, knižní ilustrace, kalendáře, plakáty, koláže, ale i kresby pro děti, básně, povídky, eseje, fotografie a mnohá další díla. Současně tento umělec, kromě radnice, vystavuje také v obřadní síni Městského úřadu 4. plzeňského obvodu na Doubravce. Dnešní pořad Plzeň v kostce končí. Já se s vámi loučím a s dalším dílem se budu těšit na viděnou opět za týden.